večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím říct, že pro mě událostí týdne Open Card. To je ta karta, o který jsem se dočet, že měla být na parkování, na dopravu a na takový. Je na nic, ale ona skoro není. Ale stalo to 880 milionů a výnosy jsou prej nula. A náklady na tu jednu červenou kartičku jsou 2200, jsem čet. Já myslím, že tak by se měl jmenovat ten trestní spis. Open Card. A spol. Druhý, co mě zaujalo, jak je oblíbená současná vláda premiéra Fischera, já to chápu, mě je taky sympatická, je to rekordní obliba, je to tím, že není politická. Prostě oni nás neobtěžují ty řeči, ty vládní strany s tou opoziční. A hned jsem si říkal, proč to neděláme pořád, že bychom si volili nepolitický vlády, pak mě došlo, jak by to dopadlo. To už to vidím dneska, jak by všichni říkali, prosím vás, já jsem nikdy nechtěl dělat politiku, protože já jsem typický představitel nepolitiky. A mě šlo vždycky o to dělat nepolitickou nepolitiku, ale ve vládě nakonec by tam byli ty samý. Jenom by říkali, že chtěli dělat nepolitiku, takže to asi taky nepůjde. A třetí, co mě zaujalo, že si můžete na letišti vyřídit a odbavit už úplně všechno sami, potom, co si uděláte elektronickou letenku doma, což asi hodinu práce na komputru, tam přijdete, dáte tam ten kód, ten je asi 200-místnej, odbavíte si všechno, zavazadlo, když tak. Taky vedle stojí zaměstnanci letiště, který vám když tak poradí, že řeknou nahoru, vole, semhle to dáve. A myslím si, že jsme před branama toho, kdy i sami poletíme. Prostě se smluvíme. Jardo, pak dneska ty. Je to New York poprvé. My tady někdy nadáváme na justici, ale já bych vás rád seznámil s cenama, které se udělují ve Spojených státech, které souvisejí s justicí. Jmenuje se, je to cena Stely a souvisí to s 81-letou Stely Liebeckovou, která kdysi se polila kávou a nakonec uspěla v soudním procesu se společností McDonald. Tenhle případ inspiroval ty vyhlašovatele a každý rok vyhlašují nejpozoruhodnější výroky americké justice. Uvidíte, že najednou i tady to je docela snesitelný. Takže jeden z posledních pěti, jo? Kathleen Robertsonová z Austinu, Texas, vysoudila 780 000 dolarů za zlomený kotník v nábytkářském obchodě, kde zakopla o pobíhajícího spratka. Majitelé obchodu byli rozsudkem trošku překvapení, protože ten předmětný spratek byl syn paní Robertsonové. Další místo. 19-letý Carl Truman z Los Angeles, Kalifornie, získal 74 000 dolarů plus léčebné výlohy, když mu jeho soused přejel ruku vozidlem Honda Accord. Pan Truman si zřejmě nevšiml, že někdo sedí za volantem vozu, ze kterého právě kradl poklice. Další místo. Jerry Williams z Little Rocku, Arkansas, získal 14 500 dolarů plus úhradu nákladu léčení, když byl napaden sousedovým psem Beaglem. Pes byl na řetězu na dvorku svého pána za plotem. Vysouzená náhrada byla tak nízká, 14 500 dolarů, protože porotě připadal ten pes poněkud vyprovokován, když pan Williams lezl přes plot na jejich dvorek a po psovi opakovaně pálil ze vzduchovky. A teď jdeme do finále postupně. Filadelfská restaurace musela zaplatit panu Amberu Carsonovi Lancasteru Pensylvánie náhradu ve výši 113 500 dolarů, když u nich uklouzl na rozlité limonádě a zlomil si kostrč. Limonáda se na podlahu dostala několik vteřin před incidentem, kdy pan Carson chrstl do obličeje svému příteli během výměny názorů. A prosím vás, vítěz té ceny, o to byste neměli přijít. Vítězem je pan Merv Gracinsky z Oklahomy. Ten si koupil zcela nový obytný vůz Winnebago a při cestě domů z fotbalového zápasu vyjel na dálnici, nastavil automat na 130 km v hodině, přelezl ze sedadla řidiče do obytné části a vařil si kávu. Nebylo divu, že vůz opustil dálnici, havaroval a převrátil se. Pan Gracinsky se pak soudil s výrobcem, že v návodu k obsluze vozidla nebylo výslovně uvedeno, že toto se nesmí. Porota mu přiskla náhradu, prosím, držte se pevně, 1 750 000 dolarů plus zcela nový Winnebago Motorhome.
Výrobce pak skutečně v tomto smyslu upravil návod k ovládání vozidla pro případ, že by se vyskytl ještě další podobný úplný blbec a koupil si jejich víc. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Svoboda. Petr Svoboda, vynikající atlet, byl jste letos druhej v soutěži atlet roku, že jo? Je to tak. Proč druhej? Protože se ukázalo, že Bára Špotáková je nejlepší. Je nejlepší. My bychom si tady ukázali, co vlastně děláte. Jestli se nepletu, tak běháte přes překážky, že jo? Ano, ano. Tady to uvidíme, to je z rozběhu, vás upozorňuji, jenom abyste to věděl. Tak. A teď už Svoboda jde vpřed. Merit naprosto získává zpátky a Petr Svoboda jasně a s přehledem dokonce na první místě. Jste vyhrál ten 13:56. Prosím vás, jak vyběháte teda překážky, jak je tady vidno, jak se člověk k tomu dopracuje, že zjistí, že třeba tohle mu jde, to jako se zkoušejí všechny disciplíny, nebo rovnou jdete na to, že si řeknete, já budu překážkář, protože tam cítím, že mám šanci? Začíná se... Nebo já jsem začal u svého trenéra se specializovat jakoby na tu všestrannost, protože se tak začíná, aby trenér poznal, kdo na co je. No dobře, ta všestrannost, když to trenér zkouší, to znamená, že běháte, skáčete, vrháte? V podstatě zkoušíme desetibojařské disciplíny. Desetibojařské disciplíny. A jasně, já jsem začínal jako desetibojař a tím se ukázalo, že jsem sprintersko-skokanský typ. Takže jsem No ale to se ukázalo, když už jste vyzkoušeli všechno, nebo se zjistilo, že jste sprintersko-skokanský a pak už se to ostatní přestalo zkoušet? No to se ukáže na tréninku, jestli člověk běží a je to prostě nějak rychlý, když to trenér zmáčkne, je to rychlý, tak tím pádem, jo, je to sprinter. A že jsem... Dobře, ale může být náhoda blbec, že jo, jednou běžíte rychle a pak celý život soudák, že jo? Nebo to se ověřuje jako nějak, že se řekne, zaběhni mi to ještě jednou. I to se dělá asi. Jo. Mně se to nestalo. No ale v kolika letech se u vás objevilo, že jste teda sprinter? Objevilo se to někdy ve 13 letech, kdy jsem hrával fotbal a taktika mýho trenéra tehdejšího fotbalu bylo kopejte to na Petra, on uteče a dá gol. Přitom je to zajímavý, protože vy jste vysoký, že jo? Ty vysoký nebývají tak rychlý zase, že jo? No, dřív to bylo tahle, že se bralo, že nízký sprinter je prostě lepší, ale... Jak dřív to bylo? No, dřív to bylo, dokud nepřišla éra Usaina Bolta. To je... Bolt. Usain Bolt, to je... No, tak to je náhoda, ne? Nebo to, tak to je zvláštní, to je fenomén, ne? Teď už to je fenomén, ale ještě před, dejme tomu, 5 lety nebo 6, tak jsem byl na mistrovství světa na Jamajce, kde on poprvé vyběhnul. A byl to kluk v 16 letech, který dokázal porážet už tenkrát 19-letý kluky. No já vím, no, ale to se stane, že je najednou nečekaně Dlouhán dobře běhá, ale jinak ty nižší běhají líp, ne? A já jsem toho živým důkazem, že i ti dlouhý můžou běhat taky bílý. Já jsem důkazem, že i menší můžou běhat. Otázka je, kudy kam? Já běhám takový mazaný štreky, jako jo, to... se snažím běhat chytře. Asi hej. Ne, tak počkejte, ve 13 se zjistilo, že jste sprinter na fotbale. Až na fotbale. Z fotbalu vás přetáhne do atletiky. Můj učitel tělocviku, který přihlásil základní školu na pohár rozhlasu, kde jsem, kde na základě toho, že mě viděl ve fotbale, že jsem takový činorodej a že bych to mohl zkusit, tak mě přihlásil na sprint. Tam jsem vyhrál 60 metrů a skok do výšky. A vy jste nic nedělal, vy jste normálně jenom jet, chodil ven a pak když jste běžel, tak jste vyhrál, jo? Přesně tak to bylo. Si vůbec neumím představit, no. Dobře, ale tak, takhle to bylo, čili tam jste začal běhat jaksi sprint? Tam jsem začal, ne, přišel jsem vlastně a na základě toho, že jsem byl somatotyp jakoby rychlostně skokanský, tak se rozvíjela všestrannost v desetiboji. A... Zase, jak se rozvíjí všestrannost v desetiboji? Jakože děláte všechny ty disciplíny, jo? Ano, zkouší se všechny. Jakoby můj trenér mě připravoval na kompletní desetiboj, takže jsem zkoušel ho diskem, oštěpem. No to já taky všechno zkusím. No. Ale já jsem to hned nechal. Tak. Ale u mě se taky ukázalo, že to je k ničemu, taky, takže... No. Takže tohle jsme kolegové. Ale, no, ale nakonec teda se osvědčily ty překážky. A proč ne čistý sprint bez překážek? No, ono je to v dnešní době těžký, protože těch kluků bílý pleti je tam málo a já si myslím, že ti černí kluci jsou prostě líp geneticky vybavení a... Tohle se teď říká, tahle ta teorie, to jsem si všiml, že oni jsou líp geneticky, to se začali bílí vymlouvat teďko, že jo. Jsou kroky, hele, tak říkají, no on má lepší úpony svalu. A jak jsou líp jako vybavení teda? Já se na to nevymlouvám, protože já... No tak řekněte podle vás, co mají lepšího jako? Co mají lepšího, jsou...
Když byste teďka vzal jakýkoliv černýho kluka a postavil ho vedle mě, tak no. Už jenom poznáte, že je prostě udělaný. Je prostě... No to ale není tím, že je tmavý, že je udělaný, že jo? No ale oni to mají geneticky daný, že mají za prvý mají rychlejší svalový vlákno. Jak to? No to já nevím, mě to no, tak bylo. A vy máte většinou. Pomalý svalový vlákno? Nebo to se měří jako laboratorně někde, ta rychlost vlákno? No ne, že vám změří vlákno a řeknou, ty máš pěkný olenocha teda, čo? Jsme ti dělali lejtko, hele, to se se to napadlo, nebo jako... Kdo měří rychlost vlákna spalový? Ne, to se neměří, je to prostě... Tak jak se to může říkat, že ho mají do rychlý? No ne, kdo na to přišel, že oni mají rychlejší svalový vlákno? Nějaká studie určitě proběhla, která tohle prokázala. Já sám osobně nevím, já se na to nevymlouvám. Už jste to převzal slepě, jenom to učit. Ne, je to tahle. Já s těma klukama běhám no. A já nejsem ten, který prohrává zatím. Takže já se na to určitě nevymlouvám. Je to tak jako všeobecně daný, že je to takový to pravidlo, o kterém se dobře mluví a někdo to používá určitě jako vymluvu, ale já se na to nevymlouvám. No, tak co všechno? Říkáte, že mají rychlejší svalový vlákno, co má ještě jinak? Ono je tam určitě spousta věcí. No nevíte, jako, že jo. Vezmě jste řekli, oni tam mají daleko lepší a pak se ukazuje, že jste u vlákna skončil v podstatě. Svalový vlákno a co ještě? Kotník nebo co? Předpoklady. A já teda... No to... předpoklady, ale no tak to je jasný. Tak to bychom mohli říct o těch Etiopanech, co běhali denně s poštou, že mají jaký lepší předpoklady, protože běhal s poštou, až se vytrénoval, že jo. Je to možný, jo. No. Ale tak jenom to rychlejší vlákno? Já si myslím, že to bohatě stačí, protože ten sprint je vlastně jenom o tomhle. No to byste mohl dělat střední tratě, ne? To zase já nevydržím běžet, tak dlouho. Jo, takhle, vy jste líné jako pak. V podstatě ano, já to chcete, přiznám. Jo? No, já jsem lenoch od přírody, já kdybych mohl spát 10 nebo 12 hodin v kuse, já to spím. Takže já jsem no to ten... nejste lenoch, to jste fanda na spaní jako. Aktivní ale, spáč. Ale tomu se tak říká ve sprintu. Kdo chce být sprinter, tak musí hodně akumulovat energii a hodně spát. To já dělám. Nic. Nic? U mě to vypadá, že teprve se chystám na svůj první životní sprint. Já bych mohl spát a nabírat energii pořád, ale mám asi velmi pomalý vlákno. Tak tím se to vysvětluje samozřejmě. No ale počkejte, řekněte mi, jak jste se stal k těm překážkám? To je tam je... To je právě ten rozdíl, protože... Ten sprinter byl prostě nemůžu, úplně nemám to svalový vlákno, na který se teda vymlouvám. A na překážkách není potřeba? A zase my máme jako kluci bílý pleti, já to musím říkat odborně, tak je to tak, že prostě my... Máte tam nějaký rasistický poměry v té atletice? Právě, že nejsou. Nejsou, ale, no. Právě, no tak to vysvětlete, takže bílí kluci to mají s překážkama, kromě toho, že mají pomalejší svalový vlákno? Ne, ono je to tahle, prostě... Mně přijde, nebo to je můj subjektivní názor, že my vnímáme líp techniku, proto jsou třeba jsme lepší. Bílí kluci jsou lepší třeba na skok do výšky. Je to daný Rusko, Česká republika, Jaroslav Bába a podobně. Jo, že potom technika... Techniku zvládáme líp. A ono ten sprint, mně stačí být třeba průměrný ve sprintu, ale když se naučím techniku překážek, tak padám už do té užší světové špičky. Aha, no ale na druhou stranu, ta překážka jako taková, jaká je tam technika, prostě ji přeskočím a běžím dál, ne? Zjednodušeně řečeno je to tak? No. No a kde vy tam jako uplatíte techniku, že si řeknete, já ji vezmu zleva, jako, nebo? Ne, ten černý běží rovně. Ten je jak na motorce, ale nenou. Co je to? Bylo by super, kdyby to bylo přesně tak, jak říkáte, že se to dá oběhnout zleva nebo zprava. No ale tak jako, co je tam technika? Běžím, přeskočím, běžím dál? To je právě to skloubení té rychlosti s tou technikou. No ale jaká je technika? Tak já vám to vysvětlím. No, to bude to hodné. Běžím a teď? Oni jsou tak rychlí, že prostě pro ně... Ne, už je nechte bejt, jste plnej závisky, nechte bejt a pojďte na tu techniku nad překážkou. Běžím je překážka. Co tam mě řekněte za techniku, než se odrazím, přeskočím a letím na další? To je právě ta spojitost, ty rychlosti no. S tou technikou. No jakou ale? Já se odrazím a letím. Tam je tříkrokový rytmus před odrazem, před překážkou. A oni jsou tak rychlí, že prostě špatně přebíjeli překážky. Jsou jo, tak protože rychlí. Bílí kluci si to nastaví tak od sebe, aby tam měli na svý tři bílý kroky, jo? V podstatě. A on má i delší svalový vlákno, hele, že to má tři a čtvrta už to vlítá. A je to a bílej, ne? Ahoj! Jo? Tak to já vůbec nevěděl, že to je dobrodružství. To já bych se taky zaběhal, no. Je to zajímavý, určitě. Já bych si to nastal na dva kroky, na to byste nebyli zvyklí ani vy. Toho bych chtěl být hrozně rád svědkem, to by bylo určitě fajn. Počkejte, a to je na tři vaše kroky, jako jo. Ano, vy byste to taky zvládl na tři. Určitě. Mám malinko krčí nohy. Mohlo by to být 2,5 a budu v brindě, že jo? A zase byste se mi posmíval. No ne, ale kdo to jako určí, jak je to daleko od sebe? To je daný.
Tam jsou metry daný a jako tam, je, tam jde právě o to, aby ten sprinter se vešel do té frekvence a zvládl to na ty tři kroky. Na ty tři kroky, ale jinak pak technika končí. Je odraz, dopad a zase raz, dva, tři, hop. Ono, já vlastně na to nemusím ani koukat, každý třetí krok skočí. Ono to od vás zní tak jednoduše, abych to hrozně rád, rád viděl, jak to uděláte. Přestav to někdy na stadionu a já vám to ukážu. Raz, dva, tři, hop, raz, dva, tři, hop. Můžu vám to nakreslit, jestli chci. A horem jí beru. Já právě se snažím taky horem. Horem. A někdy si do ní tak šlápnu. Já ji někdy i proběhnu a je to špatně. Ne? Jo, že ji tak jako porazíte. No, to dělám na tý poslední pro lidi už. Jako je. Jo. Já to taky zkoušel, ale pak jsem se dokutálel a to už je špatně. No ale tak vy jste dosáhl velkého úspěchu, vy jste byl šestý, že jo? Šestý na mistrovství světa. To znamená nejlepší z bílejch, jestli se nepletu, že jo? Je to tak. Že jo? Ono právě... Vlastně nejlepší z těch, co mají pomalý vlákna. Šli jste nejrychlejší pomalovláknař. No, ale tak bez legrace to je velký úspěch, že jo? Pro mě určitě je. No, pro mě taky. No, že jste tam byl. Ne, já jsem rád, že jste na mě pyšnej, protože no. těch Čechů je málo tahle. No, a ještě bych chtěl... Jo, abych byl lepší? A ještě, že byste to postrčil. Já právě na tom teďka vehementně pracuju a už jsem na to přišel asi, jak to mám dělat, tak se... Jo, ano. Našel jste tam nějaký rezervy. Teď jste mi poradil takový věci, že já to určitě zlepším. Ono je to hrozně jednoduchý. Ty furt leskáte, člověk? Já jsem chtěl ukázat, že raz, dva, tři, hop, tak... Jo, takhle. Raz, dva, tři, jo. Jak jste ukazoval? Takzvaně Krausová školka překážka. To si udělejte v bloku předtím. Raz, dva, tři. Když to uděláte, určitě já vám to pomůže. Že to určitě jednou udělám. A no. Bude to brzo. No, ale teď bychom se podívali ještě na jednu věc, do které taky děláte, to je ještě zajímavější, protože to je vidět, jak se ty naše cesty prolínají. Tady se podívejte. Tady totiž zpíváte. Byla úplně mimo, prý na tvůj gol v Naganu nikdy nezapomenu. Já na bráchu ping, hej, a brácha na mě bol. Všimněte si toho playbacku, jak ho chytáte. Že to není plink a nechce zůstat plom. Když už pařit chceš. Tak, to nám stačí. Tady máte taky pomalý vlákno, malinko. Ne, je pravda, že tohle by se asi neuživil. Uživil, to jo. Se stane i zpěvákům, tak to byl váš první song asi, ne? Ne, to byl už druhý, já jsem loni taky tam zpíval. Že si nedáte pokoj. Ne, já jsem to poprvé. A vy jste se tak soustředil na tanec, že jo? No ono to tak právě mělo být, že se jako chytím té Moniky a nakonec jsem se tak chytil, že jsem zapomněl zpívat. Zapomněl, a... Byl to problém. Petr Svoboda! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Černochová. Tereza Černochová, mladá, pohledná, nadějná zpěvačka a taky dcera Karla Černocha, to si neodpustím říct, to je můj oblíbený zpěvák. To jsem ráda. Jste ráda? Vy teď chystáte nějaký turné, viděl jsem k tomu takový zajímavý fotografie. Jakou porážku jste viděl? No, porážku. No. Prosím vás, můžete mi to vysvětlit trošku? Já jsem dostala nápad společně s mým kamarádem, fotografem Romanem Černým a make-up artistou, který dělá ty body paintingy, že bychom mohli to bylo jako stránit. Že... Trošku... Bylo tam víc lidí, no, k tomu. Ne, ale já se to ostýchám, jak si popsat. Vy jste tam byla poměrně málo oblečená, skoro nahá, možná úplně nahá. A bylo to jako, že jste na porážce, nebo co to bylo? No, tak my jsme to chtěli jako, my jsme chtěli udělat propagační materiál, ne za tímto účelem, aby to bylo prvoplánovitě, jakože Černochová se prostě svlíkla, aby konečně na sebe upozornila. Ono to bylo jako v řeznictví to vypadalo? Ne, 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 my jsme přijeli k mojí kamarádce do Mimoně, no. Kde ona má statek, kde chová šarolský plemeno krav. Ano. A zjistili jsme, že má porážkovou místnost. Kde se porážejí? Kde se poráží, kde se vykrvujou. Dobře, to můžeme přeskočit. Přesně tak. A tam... Jste udělali fotku. Tam jsme udělali fotku, kde já jsem prostě tady klečela, měla jsem na sobě ty části, jak se tomu říká, vlastně jakoby jatečně upraveného trupu. Jatečně upraveného trupu. Ano, jatečně upraveného trupu, roštěnku svíčkovou, ořech.
plec. No, to jsem právě viděl. No. A jmenovalo se to Porážka nebo jo? Ne. A jak se to jmenovalo nějak? Tak jako napadlo nás, že když jedeme to turné, jedeme do hodně měst, takže to bude Rozkrájím se pro vás. Jo, Rozkrájím se pro vás. Rozkrájím se pro vás. No ale ona je zajímavý, že vy kromě toho, že jste zpěvačka, studujete ještě zemědělskou školu. No, tak ono to má trošičku jako znalost. To si vůbec nemám představit. A co studujete na té zemědělské? Já teď jsem v 5. ročníku a už mám vystudovaný chovatelství a teď studuju reprodukční biotechnologii. Studujete reprodukční biotechnologii? To je strašně zajímavý obor. A co tam jako probíráte? No. Teda kromě reprodukce biotechnologie, jako reprodukční biotechnologie no, tak u zvířat? Teda u zvířat samozřejmě, ale občas taky jako i okrajově máme vynikajícího pana profesora Petra, který nás i občas zavede do toho lidského světa. Přes ta zvířátka? Ne, přes ta zvířátka. Ne, tak je to zemědělská žádná zoofilie, jako se tam... Ne, ale je to zemědělská škola, ne? Je to zemědělská škola, ale vlastně spousta věcí je jako, nebo ve své podstatě souvisí. My jsme přece jenom taky nějaký jakože živočišný druh. Jak kdo, no. Jak kdo? Tak někdo je živočich, někdo je dobytek. Jste to zjednodušila pěkně. A dobře, no a to kdybyste vystudovala, tak někdo budete... třeba za krávu. Ano, ano. Vlastně dá se těch zvířat takhle najít hodně. A kdybyste to vystudovala, tak vy budete co? Inženýr, zootechnik, nebo jak se to dneska jmenuje? Ne, tak budu inženýr. Hmm. A můžu tam prakticky v popisu mít inženýr reprodukční biotechnologie nebo inseminátor. Jo, inseminátor, to už trošku začínám vědět. To je strašně vtipný, že mě maminka prosila, když sem půjdu, abych o tom nemluvila. A už zase o tom mluvím. Bohužel to je jediný, co mě zajímá. Takže pozdravujte, ale to na tom my neprůderní nevidíme nic špatného, ne, protože i inseminace se vyvíjí. Ano. A jak to vypadá dneska s inseminací proti dřívějšku? Dřív to bylo velmi primitivní, pamatuju. Já to studuju 2 roky, tak no bohužel, to je hodně, to já tak dlouho nestudovala. Nepamatuju. Cože? 30 let zpátky, to si opravdu nepamatuju, já jak se to dělalo. Já myslím teď, jak se to, ty poslední trendy, jaký jsou v těch inseminacích, protože tam to byla kvíva chvilatý v jednom období. Trendy umělý oplodňování. Čili je to úplně stejný. Je to furt stejný. Čím dál umělejší, ne? Čím dál umělejší, teď už jsou na to i takový jakože sondy a kamerky, že už vlastně člověk jakoby to tak jako řídí, vidí to na obrazovce, kam všechno jako strká. Čili se přijde ke stračeně, uměle se oplodní, ano. A rovnou se pozoruje to telátko. No to ne. Ona o tom ani neví, my máme ale kamery. Naštěstí jako ta dílka toho té březosti je pořád jakoby stejná. Ta zůstává. Teď jsme se bavili o klonování, je to strašně zajímavý. Klonování? No, co ovce Doly a nejvíc, no nejvíc Doly, mě no. Pobavilo, že jí ten pastevec pojmenoval Doly po Doly Parton. No? Po té zpěvačce prsatý. Aha, já myslím po Baster. Ne, ale, ne. No tak když jí naklonoval, tak asi proto jí dělal možná. Asi, ale jo, no. Na druhou stranu, ne, ale no. Je tam něco tak moderního v rámci toho, že studujete zemědělskou školu, že si říkáte, to je pokrok. Třeba komputery? Asi ne. Já to spíš beru tak, že vlastně to je jakoby věc, která se nás velmi týká, aniž bychom jako to věděli, že prostě člověk každý den jako má hlad, chce prostě něco jíst, pohybuje se v nějakém prostředí a mě to prostě zajímá. A proto jsem, nejdřív jsem na tu školu šla kvůli koním, a pak jsem vlastně zjistila, že mě jakoby na tom zajímá hodně jiných věcí. Měli jsme třeba mlíkařství, měli jsme zpracování živočišního produktu, kdy třeba člověk ví, když jí párek, tak co vlastně jí. To nevím, jestli by mě to nerušilo. No to... Já to vím a mě to neruší, protože je to prostě dobrý. No ne, ale tak co je v párku, vím zhruba taky, co tam je? Škrob. Škrob? No snad ještě něco jiného, ne? Možná nějaký takový koušíček masa. Jako tam je hlavně škrob? No. Proč se tomu říká párky a ne škropárky? To... No a mělo na vás třeba nějaký vliv váš pan otec? Jako, že jste... Strašný. Jo? Myslím si, že jo. On, to mě docela mrzí, že už to jako netuší, ale on vždycky hrozně si přál, abych jako pochopila, že country muzika je hezká věc. A já jsem prostě vždycky byla proti a teď už se vidím, jak prostě třeba... Občas najednou za těch 20 let může... budu sedět s těma 2 kytaristama. Jo? No? Myslíte, že taky vám to přijde? Asi jo, narazím si kloobrce. No ne, ale tak on, když si zpíval jaksi moderní muziku a pak postupně asi
inklinoval ke kantě. Jeho to vlastně začalo bavit v 80. letech, kdy hrál s Jirkou Brabcem v country beatu. Pak vlastně ho začal bavit jako swing, pak přišlo období muzikálu a vlastně ke country se vrátil teď. No a vy jste byla těma. V tom spořádaná dcerka, jakože jste uctívala otce, nebo jste byla taková ta revoltující? Já jsem ho uctívala a uctívala jsem jeho názor, ale byla jsem jako velmi sveřepá. No, že on mě vždycky jako chtěl poradit a já jsem ho vždycky poslala. To ale patří. Jak říkal můj otec, ušetříš strašného času, když na některý moje rady dáš. Promarnil jsem ho. Přesně tak. No. To je, jako to jsem, teď bych byla šťastná, kdyby mi občas něco řekl. Strašně mi to chybí. A vy byste byla teda ta inseminátorka, nebo co byste byla? Tak v dnešní době, jako, co člověk může dělat? Může dělat nějaký management. Management může... krav, jako? No tak... kravína? No jasně, to je velmi... Posilá stračeny doleva, telata budou vpravo a po managing... Takovej spočítat, takový obrat stáda. To není jen tak. Obrat stáda? No, kdy naskladnit, vyskladnit, kdy vám to začne rodit, kdy to musí být na porodně, před porodem. Vy myslíte to, já myslel na mlíko, vy myslíte na mladý, jako? No tak, jako... I na to mlíko, jak máte laktační křivku nějakou, no. tak když víte, musíte vědět, kdy no, zapravnou. Kolik daně dává, kolik dává mlíka, ne? No to jo, ale tak když začne rodit, tak co? No tak má přestávku. No tak to už malej, právě, ne? No to ne. Malej cucá pár hodin nebo den. No a pak už dostane mléčnou náhražku a zdar. On dostane náhražku? No, pak je v takový boudičce hezký. Ježišmarja, tam už si ho fotí řezní. Ano. Ale on jenom den dostane mlíko a ona pak už zase dává mlíko a on dostane bolničku. Ona se tak jako rozdojuje zase. Jo, ona z toho. No a teď si vemte, že musíte se synchronizovat řídí, že jo, abyste je všechny jako zapustil. Co musím se synchronizovat? Řídí. No. Těm kráva? No. Jako děvčata. Příští týden přijedeme... Holky, to na vás musí přijít. Prosím vás, jak se dá zvířatům synchronizovat říje? Tak hormonama. No, to je strašný. No. To se jim takhle synchronizuje? No. Takže oni pak mají všechny stejnou dobu říje? No, se zapustí a mají stejnou dobu porodu. A přijedou inseminátoři autobusem, jo? 30 inseminátorů. Vybalej pipetky, jo? Rukavice. A zas, jo, opravdu to tak je? No jo. A zas odjedu a tam se pak narodí 30 let najednou. No. Tereza Černochová. Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in, make believing. It's hard alone out here on my own. We are always proving who we are, always reaching for that rising star to guide me far and shine me home. True.
defeating. I may not win, but I can be thrown out of here on my own, on my own. Tereza Černochová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Vaněk. Pane Vaňku, jak byste se přesně nazval, měl bych říct pro nás lajky, specialista na DNA. Forenzní genetik možná. Forenzní genetik. A to je cizí slovo? Není tak úplně cizí, ale co znamená forenzní? Možná ten příklad by byl aplikace vědy pro vysvětlení nějakých otázek spojených s právním systémem. Takhle jednoduše. To je takhle jednoduchý právě, no. Jak jste to říkal? Aplikace vědy pro vysvětlení otázek. Aplikace vědy pro vysvětlení otázek. Otázek spojených s právním systémem. Kdo to udělal třeba, kdo nechal kde jak. Vyšetřovačka. Zjišťovačka. No ale vy pracujete vlastně s DNA. S deoxyribonukleovou kyselinou, přesně tak. Četl jsem, že se stane, že táta ráno jde do práce, vytrhne dcerce vlásek, nenápadně dá to na DNA a zjistí, že není jeho dcerka. Jde to z vlasu? Jde to ze všeho. Jde to ze všeho? V zásadě ta metoda je tak citlivá, že nám stačí, nevím tomu, 10 buněk. To je hrozně buněk. Málo. My když na sebe mluvíme, tak já na vás jedním slovem prsknu 100 buněk a vy na mě proč třeba... to děláte? Já za to nemůžu. V období prasečí chřipky jste mě zaházel buňkama. Já jsem vám chtěl přinést dárek, roučku. Jste mi chtěl přinést roučku a místo jste mi dal 500 buněk už teď? Mnohem víc. No dobře, ale... povídejte. Krásná rouška s filtrem FFP2. No. Já to objednal, oni řekli, to dodáme po Vánocích, ty kontakce hrozně moc lidí, jak se omlouvám, no. Ne, tak nevadí, já si od vás ty buňky vezmu a já vám dám na oplatku svoje. Dobře, díky, svoje. Já si to pak namožím. Taky pěkný. Jo? No, ale vám stačí cokoliv, teda říkáte 10 buňek, no ale tak na čem jsou možný ty stopy? Tak, tady tohle... z toho otisku setřu a... To stačí. A to se používá při tom vyšetřování, že jo, zejména ty stopy. V zásadě vy, pokud byste se pohyboval na nějakém místě činu a nechtěl jste zanechat stopu, tak to téměř nejde. To nejde. Odpadávají buňky, že jo, takhle jak spolu mluvíme, já tady nechám prostě hromadu svých buněk, vy je neuvidíte. To nevím, jestli nejste jediný, kdo tohle to je. Zatím tady nikdo nic nikdy nenechal. Vy to jenom nevidíte. No ne, nevím, jak nejsem slepej, že jo, ale že jste jako tady takhle buňkařili leta. Určitě. Z hlediska DNA. Ten... Zkuste si promítnout starý pořady, že teďkom ty lidi sedí vyš a vyš a vyš. Jo, jak je to tady nastlaný na tom. Jo, jak je to nastlaný buňkama. To je plný buňek po těch, co tu byli, jo. A tak ty buňky odumírají taky, ne? No, právě ty, jak odumřou, tak oni odpadnou. No, čili, projdou takzvanou apoptózou, programovanou buněčnou smrtí a odpadnou. Dobře, a já když tady udělám tohle, tak jak dlouho vy z toho můžete zjistit, že jsem to udělal? Ve chvíli, kdy to vyschne a nebude to zamíchaný s jinou DNA, s mojí, teďka už nevím, kde jsme se... No to je jedno, prostě máme tady takovou matladinu, tak jste tam, ale... Tak je tam, tak tam máme tam Krause. No ale jak dlouho? No pokud je to vyschlý, nebude na to svítit UV, nikdo to nebude otírat. Jak sabe, UV? UV záření, no, to rozvíjí. Ale komunisti. Ne, ale... já jsem pomluvil. No, ve mně to taky. To tam vydrží na věky. A to je asi ten obrovský problém forenzní genetiky nebo kriminalistiky, že nedokážeme určit stáří ty biologické stopy. Takže... Jo, vy víte, to je Krause, nevíte ze kdy. Ale ze kdy, nevím. Jestli to je s tečkou nebo z minulých... A to nejde zjistit? Bohužel tohle neumíme ještě. Dobře, takže ale... tím jde potom krásně manipulovat místo činu. Kdybyste chtěl na někoho něco navlíc, si pokouříme, vemete nedopalky, pak půjdete vykrát sámošku a hodíte tam ten vajgl a... Tak. Ten váš. No jistě. Nebo budete říkat, já ho tam viděl. A já jsem takový blbec, abych omylem hodil svůj. Ještě bych se natáhl do maléru. Ale, no dobře, ale stačí teda vlast třeba opravdu na určení otcovství? Opravdu toho materiálu je tam dost. Zase ne všechny laboratoře jsou schopni ten vlast zpracovat. Ano. Ale my děláme hlavně
i takový ty historický vykopávky, starý kosti prosím a podobně. Prosím vás, to jsem koukal taky, že se dělá, a vy taky v tom pracujete, no, že jo? No, my jsme to vymysleli, jak to z těch kostí vůbec dělat. A který kosti jste našli vy, nebo začali dělat vy? No, já jsem začal dělat nejvíc kostí v Bosně a Hercegovině na masových hrobech, identifikace, tam toho bylo hodně toho materiálu. A teďkom takový jako asi nejslavnější, kdo u nás byl v laboratoři, byl pradědeček vévodů z Oldenburgu, ze kterých zešli i dánský králové a car Nikolaj a podobně. A toho jsem chtěl taky přinést ukázat zkumavce, ale to mi zase zakázal v laboratoři, že nemám informovaný souhlas, protože to je citlivý osobní údaj, takže bych to se neměl nosit. Pardon, to je citlivý osobní údaj o kom? No, o tom člověkovi. Až pokud, a pokud říkal, nemám... Pra, ten by ale zákon platí pro všechny. Prostě pokud nemám písemný souhlas... On je srdce 50 let mrtvé, ale přece jenom... No, máme zákon, nemám souhlas, jsem taky nenosil. Ten ho nedá, ten na člověk, ale... Já jsem ho přemlouval, říkám, budeš v televizi, ale nebyl mě. V český. Jo, v český. Byl jsi v Německu. Četa jedna. Nedal. V té naší nedal, takže jsem... Nedal, no ale tak tohle to z těch kostí to čtu často, že se zjišťuje. To taky je jedno, prostě když jsou tam nějaký úlomky a najde pokud, se něco... Pokud ta kost zůstane víceméně nějak pohromadě není rozežraná. Měli jsme štěstí, že ležela v dobrý písčitý půdě. A kde jste tohle našli, třeba tuhle kůstku? No tady tuhle kůstku, ono to byly takový pahilky, ono to vypadalo jako... Snělý dřevo, nakonec mi zjistili, že to je super tvrdý a já mám takový diamantový kotoučky, kterýma to řežu. Uh-huh. No a ty se lámaly jako oplatky. Jo. Aha, takže jste začali se zaobírat, co takže to je za jsme si říkali, nejenom je to hrozně tvrdý, tam by ta DNA mohla zůstat zachovaná a zůstala. Ale úplně nejstaršího člověka máme, myslím, neolitického zemědělce, jehož DNA. Neolitický zemědělce? Takže nějaký 12 000 let starýho. Zakladatel inseminátor. To je ten, který přišel s těma kravkama a... Ten to ještě dělal všecko sám. Mobily, a učil ty lovci a sběrače, že taky ta obdíva, že se nemusí honit ty, no že nemusíme mít ty úpony, aby jsme dohonili toho. Vás to úplně rozbudá celokouka. Ale jak přijete na to, že je z neolitu? No, to nám řekli ty antropologové a archeologové. On se podívá, řekne neolit. Oni si tam vyvrtali kousek, dali to na analýzu a podle analýzy stroncia nebo nějakých jiných prvků to odhadli, že to je... To bylo i v Cimrmanovi. No, tam narodil se 1920 plus minus 1000 let. Ano, tak takhle to je. Nějak si to představuju. Já vždycky tím žasnu, jak se řekne, tak prosím vás, tohle první stopa, tohle chleba z roku 1315. A všichni se tváří, že to je hotový, je podložený. Já si říkám, kdo na to přišel, jaký jsou ty důkazy, ale... To jsou ty forenzní vědci, kteří právě na ty otázky aplikují tu vědu, ten svůj obor, uh-huh, k tomu, aby si vyřešili tady ty problémy. No ale DNA není tak dlouho. Jak je dlouho DNA? Že se ví, že DNA může vést takovým... Ty první pokusy byly v roce 85-86, první případ ve Velké Británii a poměrně rychle se to začalo dělat i u nás v Československu. Teď jsem čel, že si můžu nechat udělat test DNA, mm-hmm, a že vy mě řeknete, nebo jiný forenzní věci, kde žije nejvíc lidí mně podobných podle DNA? Jo, tohle, jo, odkud? Pocházejí vaši předkové geografický původ, nevím, Blízký východ, subsaharská Afrika, možná budeme bratranci Anglosasové, já nevím. Hned se ke mně nehrňte, jako, ale já to mám, čili já když to mám, tak když to vám... Když mi to ukáže, tak já se na to můžu uknout. Říct, to je Británie. Tak. A porovná se to s databázema a tam najdeme vaši bratrance. Počkejte, to ty lidi, co mají podobný DNA, to jsou místa, kde mají lidi prostě podobný DNA, teda? Jo. Jako lokality? Jednu část Y-chromozom, určitý úseky na Y-chromozomu mají podobný. Proto se předává tak jako příjmení. Váš tatínek Kraus vám předal nejenom Y-chromozom, ale i toho Krause a vy jste to zase předal na kluky, na toho. Pardon, dále. Y-chromozom chápu a Krause? No, příjmení. Jo takhle, to jo, se jméno. To jde já myslel, že mám ještě nějakou buňku jako Krause. A u nás, Y-chromozom, Kraus buňku. A vlastně my, když s tím... Máme nějaký starý kosti, tak se i snažíme zjistit, jestli ten člověk žil v té lokalitě a podobně, že to porovnáme s tou současnou populací a můžeme se i dostat k tomu, že najdeme jeho žijící bratrance, no. Žijící? No, tak jeho, jo. To může být někdy hrozný. Ale tak... No a máte nějaký předat třeba nebo český populaci, jak se to tak skládá, nebo na co to tak... Jo. A jak to vypadá? Dobře. Dobře, jo, to se rád. No ne, ale odkud je většina lidí, nebo jsou tam nějaký... Je tady Myšuňk, je tady taková 30%, taková jedna skupina, jako slovanská se říká, ale ona to není tak slovanská, oni tu mají i vikingové a podobně. Jsou to v zásadě lidi, kurganská kultura, jsou ty jezdili na koníčkách a se proháněli po stepích, jo, před těma 10 000 lety. Zásadě, a jsou to lidi, kteří tady byli už v době, kdy byla poslední doba ledová, vrcholila, takže se to stáhlo do nějakých útočišť.
A dobře, a těch je 30%, asi říkáte. 30%, no. Pak to jsou takový ty západoevropani, pak jako, no. Kterých je hodně okolo Atlantiku. Čili aspoň tohle bych mohl zjistit, jestli jsem od těch koničkářů, nebo spíš tady z Atlantiku, od Atlantiku. Jo, jo. To se zjistí z toho? To se zjistí a tam najdeme ty vaše bratrance. A vy mě řeknete dneska, a já vám že řeknu, nejvíc lidí s takovou lidé na Uhosla. Přesně tak. A takhle to, já jsem taky zjistil, že mám nejvíc bratranců Sever Dánska, jich Švédska. Vy máte Sever Dánska, to máte dobrý. To mám, docela jsem si uměl vybrat. To jste si ulevil, ne? Docela. No mohlo to být horší. No to jo, to výběr je rozhodnej někdy. A kde se tohle zadává? Jakože přišel a řekl, prosím vás, já bych se potřeboval vyjasnit. Já mu pak dám telefon a tam si to zadává. No ale dá se to dělat pro normální občany taky? No, teď, jo. My to děláme hlavně pro ty starý kosti, aby jsme zjistili vůbec něco o těch, odkud přišli. To je to, co nás zajímá. Až budou všechny hroby hotový, tak naše to dělat živý. Tak to na živý asi nedojde. Ale ne. Daniel Vaněk. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno a těším se s vámi za chvíli na Skanu, u tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. A uvolněte se, prosím.